Naše společnost se zabývá službama kolem informačního systému SAP. Děláme customizace, programujeme, konzultujeme, školíme, navrhujeme architekturu. Všechno se týká SAPu. Prostředí se snažíme vytvořit hlavně, aby bylo přátelské, aby podporovalo tu aktivitu a harmonii. Podporujeme takové ty mimopracovní aktivity, například u nás je velmi populární florbal. Podporujeme i mimopražské. Máme tady vilu, kde pomáháme mimopražským s adaptací do toho nového prostředí. Hodně těch nejlepších našich lidí přišlo přímo z vysokých škol, nebo když už byli ve čtvrťáku, tak u nás pobývali, dostávali nějaké úkoly a potom o to byl, řekněme, lehčí přechod do takového plného profesionálního života. Začal jsem pracovat pro KCT Data na nějakých specifických interních úkolech. Pak jsem začal samostatně fungovat na nějakých projektových úkolech. Pak přišly větší projekty, kde jsem nabral docela dost zkušeností a v současné době pracuji jako vedoucí týmu báze administrace systému. Já jsem v KCT začínal ještě za studií jako účetní na půl úvazku, ale u toho jsem nakonec dlouho nevydržel, protože jsem brzo dostal příležitost pokračovat nebo trošku víc z mého pohledu. Začal jsem se věnovat konzultingu tady interně ve firmě v oblasti financí. Postupně jsem přešel přes celou řadu zákazníků a zhruba po nějakých 5 letech ve firmě jsem dostal možnost vlastně mít na starost svůj vlastní tým. Je to 5 let, kdy jsem tak nějak řešil, co dál. A byla mi nabídnuta tady ta role šéfa týmu, že bych měl mít 5 až 7 lidí a nějakým způsobem se snažit, jak ten tým zapojit do KCT a jak prosazovat ty jednotlivé členy na projekty. Začínala jsem tady jako asistentka ředitele, je to před 5 lety, kdy jsem tady začínala. Potom jsem dostala na starosti back office, kdy vlastně dělala jsem si nějaký manažerský kurz a vlastně byla jsem na pozici office manažera. A následně potom, když odešla naše finanční ředitelka, tak mi byla nabídnuta pozice finanční ředitelky. U nás má možnost udělat kariéru každý, kdo má chuť, elán a samozřejmě má nějaký talent, má nějakou znalost. Pokud člověk cítí, že tu práci dělá dobře a prostě cítí to i z těch lidí, že ho za to nějakým způsobem odměňují, tak si myslím, že se cítí zdravě potom v té firmě a že to celý funguje. Tady je spíš ta dynamika, jako to, co jsem vždycky oceňoval. Menší týmy a ta dynamika toho rozvoje, vývoje, ta je prostě. Myslím si, že tady to je plus. Baví mě ti lidi, prostě, kteří tady jsou. Myslím si, že to je velká přednost, že tu je pohodový, že je tu zábava.